každý z nás má šanci ovlivnit rozhodování Evropské unie, ale samozřejmě na velikosti záleží, na okolnostech záleží, na lidech záleží a v neposlední na procedurách a institucích záleží, jak k tomu máme či nemáme šanci. Tak. Jedna z těch klasických věcí, bez kterých se neobejdeme, je samozřejmě Lisabonská smlouva. Když se podíváme, zmíním trošinku pár věcí, máme tady 3 měsíce fungující nový systém Evropské unie, já se pokusím ukázat, že není až tak zásadně nový, jak se zdá, ale samozřejmě z těch leitmotivů Lisabonské smlouvy bylo, že je to hodně o institucích a že by ta Lisabonská smlouva na dlouhou dobu měla samozřejmě ty reformy institucí zásadnějšího charakteru ukončit nebo dokončit, završit, dosáhnout maxima možného, čeho se dalo dohodnout na evropské úrovni. Za druhé, jak za chvilku uvidíme, tak velmi často ta debata o reformě institucí sloužila jako velice pohodlná výmluva, protože něco nejde na evropské úrovni. Nejde to, protože nemáme správné instituce. Až bude to krásné, budou létat ti holuby do úst, bude tady krásně, nebude mráz, nebude pršet. Víme, tak to úplně není. Takže uvidíme, nakolik vlastně ta reforma institucí, která tak hodně mluvila o tom, že instituce budou efektivnější, víc naslouchat běžným lidem a podobně, nakolik to povede k té frustraci, protože uvidíme, nejde o instituce, ale o lidi, v kterých nyní působí a okolnosti, ve kterých se ty instituce nacházejí. Takže máme nové instituce, nové lidi, někdy staronové instituce, staronové lidi a podobně. A potom samozřejmě se podíváme, co s těmi, jak jsou ty kanály, kterými můžeme rozhodování EU ovlivnit.